Tak pojedu s vámi lidi, já jsem Michael, vítám vás u dalšího dílu z naší olympiády, jsem tu opět s Andrem. Čau. Joeem. Kau šílenci. A dneska je tu navíc ještě tato blindus, který jsme zavřeli za trest do naší dráhy. Dělej, šup. Kač. Mazej, dopředu. No dělej, proběhni to. Ale já jsem to. Na konci ty. Taky konec. Ty podvádíš, jo? Já jsem na tom konci. Takže to je zlivá kačenka. Ano. Je, no je. Tak se přesuneme k naší dráze nový. Kluci tady postavili, já jsem trošku pomáhal s designem a s blokama. Kudák, jak tam skáče nevím. Tady je naše nová dráha, můžete se kouknout na ten skvělý dressing, který jsme tu vymysleli. Já myslím, že tohle nemá obdoby, jako tohle to vymyslet, jako na to musíme prostě geniální. Máme tu dokonce diváky, máme tady Repsíka, Lukáše Bonyho tu máme tady nepojmenovanýho, neidentifikovanýho, Ondíka tu máme s náma, River Jane tu je, Anselmo dokonce se přišel podívat, no a nějaký Panteon, a to byl nějaký zahraniční divák, očividně. Jo, no. Tak Andre, a v čem spočívá tahle ta disciplína, povídej. Já bych to spíš dal Joey, Tak Joe? ať to poví. No, to je... Já Ano. přemýšlím, jak to pojmenovat, my to nemáme My to nemáme pojmenovaný. To pojmenovaný. je... Lodičky. No, To je lodičky, kajak no. na krátkou vzdálenost. Jo. Dá se tak říct, no. To je sjezd. Siest. To je divoká řeka tohle. No, přesně. Aha. Super, že je úplně. No a pravidla jsou úplně jednoduchý. Hned jak se spavne, jak to říct, Naše vozidlo. veslař, přesně jak naše vozidlo, tak je pravidlem, že okamžitě do něj musíme všichni účastníci téhle Naskakat. disciplíny naskočit a kdo jako první dojede nebo spíš dopluje do cíle, tak vyhrál, no. Nic těžkýho. Moment, já jsem dostal nápad. Ještě já si musím označit svou dráhu. No jasně, Jo, já jsem měl jakou, jo, oranžovou, oranžovo, no. myslím. Tak jo. A tam má to nějaké testa, či? Jo. Dobře, no. Tak. Dáme na design. Pojď tady do toho, do publika, Blinusy. Mě Tak, někdo tam musí jo, zmáčknout, no. vlastně, no, jo. Zapomněl. Tak počkej. Tak Tak doufám, že odstartuje to vyhraju někdo? tentokrát. No, ne, já prosím tě. Si vůbec nemyslí. Řekně Já to jsem Anselmu, kde to nervózní, ty jo. odstartuje. Tak kdo bude odpočítávat? Moment, moment, já se ještě procvičím. Raz, dva, raz, dva, Já raz, dva, musím. raz, dva, No, ty raz, dva, nepozdravuješ, ty máš úplně jedno, jak se Jo, rozcvičíš. počkat, to je pravda, tak nic, tak beru zpátky. Ale je to dobrý. Tak to můžete připravit se, tak jo, takže tři, dva, jedna, teď. Jo, jedu, jedu. Ne, dělej, dělej. Teď, pojď. Ten si plácnu No, cestou dopředu, kousek. Ne, počkej. lodičkou svou. Jo, Pohodě, dělej, teď dělej. pojď, Jo, jo. a jo, ne, jo. Jo, A ne. on se mi vrátí zase, no Nemáte to žádný není takový. ono. Ale počkej, kam Dělej, půjde dělej, ještě dělej, dělej. Jo, zpátky? no, jo. Tak, jo, překonal jsem jo, dělej, dělej. Do, a Běž ne ty tam, vole, ne, běž. dopředu, Šup, nevracej dobře, se, proč se ano, tak vracíš, jo, ne. pěkně, pěkně. Jo, Je, a ne, jo, za tak mám zase nějaký no, ožralýho. no, si normální, proč se vracíš do startu zase? Myslím, že je máme všichni trošku připitý, no. No, Tak to je já ono, jdu, to je ono, ale mě dělej, no, stávka teď mě úplně stojí. už jsi No na už. dobré cestě, No, no, to pojď. je ono, pojď. Ne, nechte, si mi tady Jo, nechali. Já dělej, dělej, nemůžu dělej, dole. já už tam budu, Ne, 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 ne. ne, no já chci Počkej, taky, ještě dělej, plujem. Tak musím ještě být plujem, aspoň myslím, běž, druhej, běž, běž. dělej, Ne, no, já. no, teď už Fuj, vidíš, no, skoro teď jsem ti tě to padla do jde, vody. no, vidíš jo, Ale počkej, ne, hele, já jsem hele, tu hele, přece poslední, hele, nejsem byl hele, první. hele, ty Ne, lampičky, pluj. vidíš to, hele, ty hlavičky tam, no, teď se ti líbí, no, běž po mně, no, Ne. No pluj, pavučinky jsou tam, no, to co není fér, mě to děláš? někdo připil, tyjo. No nic, tak já se zatím dám kafe. Blajnu si vypadni, ono za tebou, ty. Jsi taky Jaro, nebo Co? Jaro? ne. Ne, Kdo to děláte, hoši? Tenhle ten skvět Já je snad právě vůbec ne. slepej, nebo já nevím. Blbne mi nějak, Jsem jeď. mu... No... Došly baterky, nebo A zkus proč, si ho vypnout počkej. a zapnout. Čo, No, pojď. otoč Musí dole. to. Tak děláš si srandu. No, no, vidíš, no, no. Ne, co to? Tak to je ono, No, no, teď no, no, to je ne. ono, běž. Tak, No, už dělej. jsi na dobré cestě, Ne. no, otoč se, no, Žádnu tam. nahoru, dolů, ty. Dělej, no, jo, Dolů, to voslo. Musím ti to vrátit. Funguje F5? Jo, dělej, no, no, je. Místo,
Že jste zase nahoře. No, on má snad normálně obrácený oči, nebo já to nechápu. Já taky No, nevím, no, ty jsi má nějakého retardovaného, nebo no, co už s se tím. zase vrátí na začátek. Já to je tím, ale ono to fascinuje, ta naše vlna tam. No, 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 Jo, vidíš, že to jde, no, jo, teď už jo, jsi jo, dobrým a směrem, zároveň oba no, dva. otoč se, Jo, no, no, ne, ne, on se dělej, otáčí. dělej, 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 no, vidíš, no, vidíš, že to jde, no, Tam, běž, jo. běž, běž, no, Ne, ne, jo, nechaj už tam mě, budeš, už tam budeš, tady, ne, bude, blbe, jo, uřít, no, uřít kousek. no, kousíček. Jo, pojď, Lubomír, nebo No, no, vidíš, ten. teď si na to dobře, a rovně, běž, ne, Tam. no, no, Ne, kousek, ne, jo, já, ta jo, jo, jsem tam. ne, ty vole, tohle. Opět druhý. No a já dneska budu na stupínku, tyjo. Úplně To bylo nadějavý. Tak to byla To hra. bude. Ne, já nehraju. To Tak někdo. gratulujem vítězovi, Johnny mi opět vyhrál. Ne, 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 objektivně, já moment, jsem. včera vlastně, včera to si vyhrál Přesně. Andrej. Jo, to je teďka úplně otočený. Takže Není příště jsem na důležitý řadě já. vyhrát, ale zúčastnit se, no. Ne, důležité je pouze Ne, vyhrát. to právě že ne, to vůbec. No nic, tak ty já tady z toho svého světovaného, co furt dělá, zabiju. No neblaď ho, příště bude lepší, ne? Počkej, prosím tě, ten tady. Tomu říkal, Inu, ať to. takže končíme naše druhé video, naši druhou Počkej, disciplínu. musíme Ne, ještě ne, ještě ne, na ještě ne. stupínky. Jo, na Ne, stupínky. no pojď. No to si běž, jo. Tak já už tam mám to druhé místo vy to, viď? Vyšlápnutý, tak já už vím, kudy. Pojď. Je. Tady máme Já ti to připravenou netrvá. ještě další disciplínu, a to Tak. ještě musíme Dopilovat, no. dopilovat. Tak jak jsme to říkali. Tak, dobře. Takže vyhlášení vítězů naší olympiády druhé disciplyny. Třetí místo Andrevik, tleskáme. Druhé místo opět Michael, hurá, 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 hurá. Oh, A výborně, Michael. vítězem se stává Johnnymo, zatleskáme, gratulace. Ta tra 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 tra. A to je konec, přátelé. Šampanské, šampanské mlíko. Tak jo, tak my se opět loučíme. Děkujeme za to, že jste sledovali video, že budete komentovat, lajkovat a někdy příště se. Ahoj! Čau. Čau.